čau. Tady tam, tam, no, v něj můžeš dát, ale pak tam se tu nejdeš. Tak jo, tak děkuji. Super. Píši, kouká, kde ty se tu bereš? Pojď se. Hodná, sedni. Přijdi, ne. Sedni. Prosím, pojď. Ne. Přijdi. Sedni. Sedni, sedni. Majky, padej. Sedni. Sedni. Majky, si. A máme si jo. Lehni. Šikula. Kety serve. Na pětině řeční štěně je fakt ostrá. To jí učí naše Adriana, vidíš. Amy, prosím za beles. Majky. Ty nepřijdeš k úhoně. To je... Máme taková není, ne z toho. A kolik je? 5 měsíců. Ta se nestratí. Ale oni to o nich říkají, že jsou takhle. No. A tak jako, je to její žrádlo. Amy nenesí tam. Takže co jsme měli druhou fenu, který už je teďka asi 13, tak teda taky požrádlo, jak jde, tak prostě lesí. Jako lidi nevadí, ale prostě zvířata... No tak to, zase, to jasný. Ten co asi nedělá. Takže ona o nic jiného se nepere, ale už je teda to.